Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska po dlouhý době vyrážím na jednu bajkovou akci, ne jako divák nebo rozhodčí, ale konečně zase jako jezdec. No a není to nic jiného než Vápenka Trails Jam, samozřejmě ikonický bílý skoky a jedna z akcí, kterou se snažím si většinou nenechat ujít, protože mě to tady moc baví. Většinou je tady spoustu kámošů, spoustu známých, skvělý ježdění, takže pojďme se na to podívat, jak ty skoky vypadají a pojďme se podívat na tuhle tu akci. Myslím, že jsem dorazil akorát včas, protože většina lidí, co tady je, už jezdí a za chvíli by měl začít jam na té malé léně, takže jdeme vyzkoušet trošku jí pojezdit. Uvidíme, co se stihne, ale samozřejmě ta hlavní část toho jamu je potom na těch velkých lajnách, takže tohle bude takový na začátek, na rozehrání. Nazdar, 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 nazdar. Nakonec jsme to nějak zvládli, takže uvidíme, jaký nejlepší pamatuju, že pokoušel největší a další podobný. Kde se ten dál zprostil? Píčoviny, další podobný píčoviny. Takže bez trik uvidíme určitě něco lepšího. Je to Kuba Lenco? Oh my god! Grand Force reprezent. Ale takhle krásnou parádu. Lenco se ta z toho zvá! Radco! Kopenku rychle, Vence jí rozpůl, zárava. Kuba Vencu, no tu Kenken. Blíž by to nešlo. Další speaker tohle jamu, je tady Martin Svoboda. Díky za let, že tady je obrovská, ta větší. Možná trošku zlehčit, viď? Jo. Máme za sebou jam na té malé lajně, na takzvané baby lajně. To byla taková rozehřejvačka, už tam padly docela dobrý věci. No a teďka už se tady to rozjíždí pomalu na té velké lajně, na té, jak jí tady říkají, pravá. Takže tohle jsou ty skoky, kvůli kterým tady samozřejmě hlavně jsme. No a potom samozřejmě později budeme jezdit tu druhou velkou lajnu, který tady říkají milvka, takže je toho ještě hodně na programu a ty velký skoky teďka teprve přijdou. A co tu bude na posledním? Týbok do pár stejnů.
světový posílač. Všechno na všechny. Dali jsme pár jíst na rozježdění, tady na té velké pravý lajně. A teďka už se rozbíhá ten klasický cash for tricks. To je takový ten hřeb, hlavní záležitost tohohle z toho džemu. Můj úkol pro letošní rok, pro letošní ročník je hlavně se tady nerozbít, protože si jste viděli ty minulý videa, tak vždycky jsem si tady docela naložil, takže dneska hlavně v pohodě. Ale pojďme dát nějaký triky, to trošku má nějaký grády. Co chceš dát? Taky. 36 kondor. Kámo, a sluníčko vyšlo, to byl full set. Udělej pobrý na peku. Bile porto. Idiotské. Kurva, jak to hustí. Vádo, prdela, jak to pak vypadá. Cíši, to je. OK, yes. Takže, go. Taky není nejmladší, vrátil se po zranění. Zecaně! Smysl ty nohy! Zdravujeme! Mistr, nejlepší, když děláte žádnou brzdu. Nemáte nic! Nemáte nic! Tohle je Karel Tour de France! Karlo! Cože? Čiže jde kde do jízdy? Tady nebo tady. Nikdo neřeší. OK. To je krásný. OK, to je dobrá výzva. Jak jsem říkal, jedete se to tady jako cash for tricks, takže prostě člověk dá nějaký dobrý trik. Je tam porota, který dávají ten cash za to. A kluci teďka říkali takovou hecovačku, dej 3-6 do lajny na nějakém skoku ve prostřed, dáme ti 5 kilo. To si myslím, že je docela dobrá nabídka. Byl jsi se podívat nahoře v koupence a je tam asi dalších 5-6 skoků předtím, než se vůbec dostane na tady tu finální lajnu. Tak, počkej, tak teď nevím, tak teď nevím. Počkej, to je tak dobré. Pojďte se bavit, přesně. Kilo nám vrát, takže jenom za 300, jo? To je, potřebujeme flat spin na posledním do týdne. OK. I za 300 je to dobrý. Pomalu se nám ten gym blíží ke konci. Kluci vyhlásili posledních pár stovek pro někoho, kdo dá lineu, triky na všem. Takže zkusím ještě dát potrikovat všechny skoky. Uvidíme. Pak musím letět pryč, takže pojďme do toho. Co ta milfka? Tady těch milfek dneska chodí, ale je tady ještě jedna lajna, dneska ještě někdo nedal. Nechtěl se spolovat prostě. Tady prší peníze. Yes. Jasně, on tady zkušil. Tak bude jo, bude jo. Nevím, já to neviděl, to se nepočítá. Tím jdi do sklepa, vole. Nikoho nezajímá. Dík. Už tam proběh kromflip. Tady jsou peníze, vole. Dneska bohužel musím tady z džemu utéct trošku dřív. Mám ještě večer nějaký další aktivity, ale jako tradičně tady Vápenka džem to zase nesklamalo. Je to vždycky jedna z nejlepších akcí celé sezóny. Ty skoky jsou naprosto parádní, super technický, takže je fakt těžký na nich trikovat. Ale vždycky se to tady prostě takhle vyhecuje. A jak říkám, no, jako vždycky to nesklamalo a pokud to tady kluci budou pořádat příště, tak určitě zase rád dorazím. Hele, to už bude úplně všechno z dnešního videa. Já doufám, že vás to bavilo. Konečně zase jezdím a má to nějakou úroveň, nějaký obrátky, takže mám z toho radost a další videa budou následovat. Tak jo, hele, mějte se pěkně a zase příště na viděnou. Čus!